Jiří Pospíšil byl dnes naposledy ve své kanceláři na ministerstvu spravedlnosti. Po včerejším odvolání z funkce už mu dnes v úřadu nezbylo nic jiného, než rozstřídit věci a zbalit je do krabic. Televize Nova byla u toho. Tohle jsou poslední vteřiny Jiřího Pospíšila na ministerstvu. Když Jiřího Pospíšila nechce premiér Nečas ve vládě, přišla jeho domovská organizace ODS v Plzni s tím, že by mohl v podzimních krajských volbách kandidovat na hejtmana. Ještě dnes večer o tom bude jednat Plzeňská regionální rada ODS. Meteorologové varují před obrovskými vedry, která míří do České republiky. Už zítra a hlavně pak o víkendu mají být jedny z nejteplejších dní léta. Zdravotníci proto radí neplánovat žádné náročné aktivity a raději vyhledat osvěžení u vody. Vyzkoušet bazén. Velkou ostudu si vysloužila ochranka jednoho z nejmocnějších mužů světa, francouzského prezidenta François Hollande. Tajná služba si na prezidentovu cestu do Brazílie zapomněla přibalit zbraně. To, že jim ve speciálním zavazadle chybí, s překvapením zjistili až na letišti v Rio de Janeiro. Francii to připomnělo nejznámější komiky. Je definitivně potvrzeno, že muž, který se v noci na včerejšek oběsil v olomoucké vazební věznici, byl skutečně známý podnikatel Pavel Bezděkovský. Za mřížemi seděl kvůli obvinění z naplánování vraždy bývalého policisty Michala Tofla. Pokud se chystáte letecky na dovolenou do Chorvatska pouze s občanským průkazem, tak počítejte s tím, že neodletíte. Cizinecká policie vás nepustí, přestože ministerstvo zahraničních věcí vloni slibovalo, že to půjde. Na to doplatili i manžela Skurkovi z Ostravy, kteří měli odletět včera. Nakonec ale zůstali doma.